Jakube, jsme dneska na tiskovce k vánočnímu programu České televize. V jakých pořadech se na vás můžou diváci těšit? V jaký pohádce? Tak v pohádce Krakonošovo tajemství, která měla být původně, jak jsme si mysleli, na štědrý večer, ale prostě byli jsme nakonec přesunutý na 25. prosince. Nedá se nic dělat. Chtěl bych teda apelovat na všechny naše fanoušky, kdyby si zapli televizi 25. prosince a před dětma předstírali, že je 24., aby jsme my všichni měli pocit, že jsme opravdu natočili tu štědrovečerní pohádku. A takhle vánoční pohádka, koukáte se pořád ještě na vánoční pohádky teďka, i když v nich sám hrajete? Koukám se, ale ono o těch Vánocích tohle tolik, že už se pak nekoukám na nic, takže já tak v tichu medituju o Vánocích. Představuju si, a já navíc ty pohádky, už to člověk viděl mnohokrát, tak už stačí zavřít oči a v podstatě ten děj se dá přehrát, takže není potřeba zapínat televizi a zbytečně dráždit ty elektrické okruhy, které jsou teď takovým, jak bych, přetíženým stavu. A v pohádkových rolích se cítíte líp v těch záporných nebo v těch kladných? To je úplně jedno, že pro každého herce je pohádka dobrá, když nehraje zrovna úplně kladný hrdinu, to se hraje nejhůř, taková to dobro, to je to. Ale pohádky jsou dobré v tom, že člověk může jako třeba někdy natrefit nějakou stylizovanou postavu, což si normálně člověk nevyzkouší, takže pohádka je taková jako pro herce, myslím, zábavná věc. A je nějaká třeba pohádková role, kterou byste si chtěl vyloženě ještě zahrát? Ne, já jsem po žádných rolích nikdy nesnil, abych zbytečně neměl smutek z toho, že se mi to nesplnilo, takže ne. A co se týče nějakých vánočních tradic, tak často se stává, že muži jsou takový stresový prvek o štědrým večeru. A tak co vy, stresujete se hodně, nebo jste právě jako takový pohodář, že to moc neřešíte? Ne, já se vůbec nestresuju, protože tam všechno zařizují jiní lidi, kteří jsou ve stresu, já už jsem ve stresu nejsem. Takže sedíte a pohodič. Já sedím u krbu a ano, a pohodička. A slavíte Vánoce jako ve velkém rodinném kruhu, a nebo budete třeba letos slavit jenom s partnerkou? Já vždycky Vánoce slavím jako v Kolodějích od dětství. A potom začíná Tour de Rodina, se to jmenuje, takže 25. sedám do auta a objíždím různě rodinu, abych viděl i zbytek lidí, který jsem přes rok třeba neviděl, a vyplivne mě to tak 1. ledna. Takže tak. A přece jenom máte děti ve střídavý péči. Jak to máte o Vánocích? Jestli třeba to slavíte nějak obrok, že jednou máte 23., jednou 24.? Je to perfektní otázka, ale v tuhle tu chvíli na ní nedokážu úplně přesně odpovědět. Pravda, 24. teprve bude. Právě, a já do budoucnosti vůbec nevidím. Na rozdíl od vás teda.